Jo. Ahoj, z Balatonu. Je to tady naprosto boží. Ukradli jsme kameru. Takže vyrážíme do terénu. A nedali nám ubytování, na to nezapomeň. No. Takže máme úplně jiné ubytování. My jsme chtěli. No, ale je to úplně super, všechno vám ukážeme. Je to lepší než předtím. Je to daleko lepší. No a Pepa usnul jako medvěd. Takže vám ho natočíme. Úplně jak se vyplázl, tak tam zůstal. Jdem na to? Jdem na to. Tak nejdřív vám ukážu můj pokojíček. Ještě to teda nejsou postlané peřiny. Ale bordel už to je. A je to fučák. Jo. Tak komentuj. No, tady jo. Postel číslo 1, takže Světlánka si může vybrat, jo, tady. Pokud však nemá ráda moc světla, moc okna, tak si může vybrat tady. Tady má super letiště, jo, a může si vybrat buď vpravo nebo vlevo. No a já myslím, že Tamhle vzadu je naše vybavení. tady Vpravo fén, vlevo žehlička a pozor na to. Jo, a musím klimatizace. podotknout, že ženská bez žehličky se neobejde. No a co je teda úplně nejlepší, to musíte vidět i u Balatonu. Natrefíme na originální obraz Alfonse Muchy. To byl mimochodem český malíř. Jo? Takže to máme Pro ty, co dokument. neví. Tady vám ukážeme naše pány domácí. Asi ze svatební fotografie. Před 20 lety, ale nevadí. Ale jsou opravdu úplně úžasní, no řekni Moni. No a toto je jinak můj borčus. To je jedna věc, pak tady stůl, ta baterka není na baterky. To je do zásuvky. A teď se dostáváme do kuchyně. Mikrovlnka. Ano. Počkej. Buchta. Buchta, ano. Trnková. Boží. Hej, mňam. A To je to nejlepší. To nejlepší nakonec. No to se teprve přijde. Hej, Nivea, jo, dobrá. To je krém? Tady vidíte, ne, 2 lahve vína. Tady puškin, hej. Ještě nevíme jaký, pak dáme komentář. Tady meruňka samozřejmě. No a tady. No 2 mermky a ta jedna je hodně silná. Tady. To je něco, Ano, to je jo. Mončino pití. To je moje. Ano a tady samozřejmě pivečko do zásoby. To si s Mončou za chviličku dáme. No přesně, tak na terase. No, teď si přesujeme do koupelky. Jinak tady je bordel číslo 2. Smrdlavé boty. Jo. A vytekla nám krymská hořčice. Tady. No, fuj. A já jsem to musela umývat. To je naše koupelka. To je luxusní vecko. Umyvadlo a sprchový kout, do kterého jsem se vždycky bouchla. Když jsem se otáčela. Ale vlezeš se tam, jo? A teď to nejlepší pokojíček Moničky a Pepíka. Tak to je náš řidič. A tady je náš port. Ahoj, dobrou noc. Máme. Ahoj. Dobré. Ne, ještě vydrž. Ten výhled. A pojď. Pojď. On to strašně pálí. A toto je výhled na náš nový. Tamhle to vzadu, co teď jsem vám přiblížila, tak to je co, Moni? To je Balaton. Čili Maďarské moře. Pojď, uděláme si fotečku. Jo, to co je. Ahoj. Ahoj. Já to zvládnu.